Pánové, dobrý večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání AC Vítkovice Steel PSG Zlín. Vítám na ní samozřejmě oba trenéry. Za PSG Zlín pana Jure Juríka, za AC Vítkovice Steel pana Jakuba Petra. A poprosím pana Juríka o zhodnocení zápasu. Asi to utkání bylo to je vyrovnané, tak jak celkový ten výsledek. První třetině si myslím, že to bylo srovnané i na ty branky. Na druhé třetině si myslím, že těch prvních 10 minut nám patřilo, měli jsme nějaké šance, bohužel jsme neproměnili. Těch druhých 10 minut patřilo Vítkovicím, šli do vedení. Chtěli v té třetí třetině se pokusit dát nějaké branky, aby jsme tady bodovali, co se nám podařilo, a myslím si, že možná i za ten průběh té třetí třetiny jsme si potom ten bod zasloužili a byla jenom škoda, že když měli domácí šance prodloužení my, že jsme tam jako neproměnili a pak v těch nájezdech byli domácí hráči zručnější. Děkuji panu Jurikovi za zhodnocení zápasu, prosím pana Petra, komentář. Tak víte, že já strašně rád mluvím, ale dneska budu stručný, kolega to zhodnotil velice přesně, my jsme dneska rádi za dva body a já si to vyzerám, protože ten obraz hry určitě neodpovídá. Takhle, někdo ty body dneska musel získat a těch šancí tam je měl spousta a já si myslím, že dva body jsou asi víc, než jsme si dneska zasloužili, protože paradoxně v těch posledních třech zápasech, včetně toho domácího 4-5 padu, by to máte byli určitě pokojovější a to je takový OK. Takže já to zhodnotím úplně jednoduše. Radost za dva body, obrovská radost za dva body, protože to je asi víc než to je jako když jdete nakupovat bez peněz a jdete s tolik košík do obchodu. Děkuji Jakubovi. Poprosím o vaše dotazy, pokud nějaké máte. Všechno bylo řečeno. Tak děkuji.